číslem 13 kapitán domácího týmu Martin Flekač. Trenér domácího týmu jsou pánové Jiří Sládek a Michal Doucek. V sobotu 4. června se extraligoví nohejbalisté Spartaku Čelákovice utkali s týmem Žadce. A zápas se domácím, tedy čelákovickým, povedl. Zvítězili nad Žadcem 6-2 a posunuli se tak na čtvrtou příčku aktuální tabulky. Co byly ty nejzásadnější okamžiky, které rozhodly o vaší výhře? Nejzásadnější okamžiky bych shrnul určitě ve výborný začátek, kdy konečně se nám po první sezóně podařilo vyhrát obě dvě dvojce. A následně díky euforii a dobrému startu pokračoval velmi dobrý výkon v průběhu celého utkání, jako jsme si v poslední době už zvykli na domácím hřišti. Paradoxně zlomový moment mohla být prohraná, zbytečně prohraná vložená dvojce, kterou jsme nedotáhli ze stavu 9-6 do vítězního konce. Nicméně dokázali jsme to kolektivním úsilím zvládnout a díky tomu jsme to dopadlo, jak to dopadlo. Atraktivní utkání odehrál tým čelákovického Ačka ve složení Vrtiška, Plachý, Kaděra, Kolenský, Spilka, Frank, Flekač, Moc a Doucek. Perfektní výkon proti loňskému mistru České republiky v singlu předvedl Michal Plachý. Dnešní utkání dokonce sledoval reprezentační trenér. Jak byste zhodnotil výkon našeho elitního singlisty? Tak Michal Plachý dlouhodobě potvrzuje nárůst formy, hraje zápas od zápasu líp, až snad minulý týden v Karlových Varech na něm byla vidět jakási únava, kde to nebylo takový, jak bych si to představoval, ale jinak se to začíná být hráč se svými výkony takový, jaký jsme si ho představovali. Je to tahoun týmu, který dokáže 3-4 body zápase rozhodnout utkání. U vás rozhodlo, jako u domácích rozhodlo, vítězství dvou hráčů, který dneska měli svůj den. Je to Spilka a Michal Plachý. V příštím kole nastupuje Spartak Čelákovice na hřišti Šacungu Benešov. A čelákovičtí si věří. Se Šacungem máme dlouhodobě velmi dobrou bilanci, kdy jsme s ním snad prohráli za celý 3 sezóny jenom jednou. A takže vzlížím k tomu v tuhle chvíli s nadějí v to, že si tam dokážeme nějaký jedním, dvěma bodama pomoct do rozhodující části sezóny. Utkání přihlížel také místostarosta města Čelákovic, inženýr Jaroslav Rineš. Pane místostarosto, jak se vám líbil dnešní zápas? No, ten se musel líbit každému, kdo tady byl. Děkuji našim hráčům za skvělý výsledek, protože měli co Žadci vracet za minulé utkání. Sobotnímu utkání přihlíželi asi 200 diváků, čímž byla kapacita areálu výrazně překročena. A vzhledem k dobrým výsledkům čelákovických nohejbalistů se vysoká návštěvnost očekává i v dalších zápasech. Plánuje město nějakým způsobem podpořit výstavbu zde v areálu Spartaku Čelákovice? Takhle město se snaží vytvářet podmínky všem sportům Čelákovicích. Nejlépe se teď daří nohejbalu, takže těžko dneska říct, ale budeme to samozřejmě řešit. Jo! Martin Spilka udělal parádní tečku za zápasem s Žadcem. 11. června čeká čelákovické Ačko zápas s Modřicemi a v neděli 12. června tým z Českého Brodu a ze Semil. Čelákovický nohejbal má dlouholetou tradici. Oficiálně byl sice klub založen až v roce 1997, ale jinak se zde neoficiální turnaje hrají již od 70. let. Zlomová sezóna přišla v roce 2008, kdy se A tým probojoval do nejvyšší extraligové soutěže. Tímto utkáním odvedli čelákovičtí velký kus práce v boji o postup do play-off. Počkejme si to zásadního.